Přátelé, energie s námi a jdeme do toho, protože začalo svítit slunce, podívejte, tamhle z těch panelů už to sjelo, tady z těchto pozvol na sítě nejsou zapojený, a tak jsem udělal pro vás takový překvapení a podívejte, co mám napíchlýho. Co mám tady napíchlýho, co byste řekli, že tady vede za modrý kabel, tamhle pod to. No, zatím můžete hádat, já vám tady zatím ukážu, kolik se to nabíjí, 3 kW 16. 3 kW 17. Dobře. Já zkusím ještě, já nevím, na který je, jsou akumulačky, ale zkusíme ještě, kdyby se k tomu připích minér. Tak uvidíme, co to udělá. K tomu, co jsem tady zapojil, ještě připíchneme minér. A uvidíme, jak se to bude tvářit. Baterie je plně nabitá, má 52,2, já jsem to snížil, protože tahle ta krajní dostávala docela záhul, takže je dobrý jet třeba v lepších mezích, nebo ne v lepších mezích, ale ohranit to míň, nemusí to vybíjet do 42, nemusí to nabíjet do 54, ale můžete třeba o ty 2 V dáte 52 a ze spoda dáte 44 vybití a konec a je to v pořádku. Jo, já zkusím teda ještě tam napíchnout tuhle tu další a uvidíme, co to bude všechno říkat. Tak. A vypadá to, že to tam asi je vyplý všechno, protože to tu valí jenom pro jeden okruh. Takže z panelů jde 3,40, což je nádhera. A já vám tedy ukážu, co vlastně nabíjíme, co je na konci toho modrého kabelu. Vy, co jste už viděli z videa předtím, tak to určitě budete vědět. Ale ano, ano, je to tak. Přes 3 kW teď jde elektrio z týhletý ostrovní sestavy, přátelé. Takže tak, jako byste si doma zapnuli sporák, troubu, plotnu, cokoliv na 3 kW, tak úplně hravě tahle ta střížka vám to dobije. No a my tu teď elektrio necháme ostrovně, má tam 25% z 12 kW, jsou to teda 3 kW, už má nabitý a my ho tu teď necháme nabíjet a bude to paráda. Takže přátelé, to je ten modrý kabel, o kterém jsem vám povídal. A on nádherně ladí k tomu elektriu. Takže tady máte ukázku, jak to může fungovat na vesnici, když tam vůbec nebudete mít proud. Ať se vám daří, přátelé, a elektrio vás zdraví. Ahoj, ahoj, youtubeři.